No ale co bylo to, že jste tak popuzoval, nebo čím to bylo, že vás nikdy neopomněli, jak si zařadit, ale dá se říct, pak vás zařadili mezi havlisty zase a já nevím. No tak já to zase byli všechno moji kamarádi a my jsme jako dělali, co jsme mohli a u nás se scházeli takový jaksi různý tajný schůzky, kde se věci projednávaly, tak já myslím, že tam byl po zásluze, jsem tam byl. Po zásluze, no. Koukáte dneska třeba na vývoj prózy. Myslíte, že se to mění? No, tak ona není moc vhodná doba pro psaní prózy. Ono spíš se píšou televizní scénáře a takže. Tak... No tak to se píše jako živobytí, ale když někdo chce psát literaturu, jak si, tak mu to nikdo nezabrání. Já myslím, že vychází věcí hodně. No. Já třeba bych uvedl Hakla Emila, který je výborný prozaik. Z té mladší generace, než jsem já. Už taky starší generace, asi 20 mladší. A to je výborný prozaik. Několik. A já vždycky, když jdu kolem knihkupectví a je plný, tak mě to naplňuje ohromným optimismem. Teda. Nemáte takový pocit? Že... Já ho mám celou dobu vždycky, když se říká, že je konec knih. No. Říkám, to není pravda, že prostě vždycky četla malá menšina lidí a ta furt čte. Ale v knihkupectví je vždycky tolik lidí, že mě to úplně fascinuje, jako v dobrým slova smyslu. Tak ono taky, možná knižka málo je hodně jako dárek, že ono pořád, no. Tím, jak je čím dál tím dražší knižka. A možná ubejvá knihkupectví, takže těch lidí je taky, čím dál víc, v čím dál menší množství. Ale hlavně ty knižky jsou drahé, takže už se dají dát jako dárek. Za komunistů to nebyl dárek, to bylo prostě. No, to je pravda, ale za komunistů už zase hrozilo, že nebyla vůbec, protože se vyprodala za první dvě hodiny. Když byla dobrá. Když byla dobrá. Když byla blbá, tak tam furt ležela. Tak tam byla pořád a to se stála fronta a pak se to půjčovalo a tak dále. No a myslíte si, no a tak proč vy napíšete televizní scénáře? Já nebo... jsem snad i něco napsal. Ale ne, ale teďko třeba, že vy byste měl dělat takovýho doajena, jaksi, který nad tím těm mladým jaksi poradí nebo řekne. Ostatně tak třeba vy jste studoval bohemistiku, že jo? Ano. A jaký to bylo? Tak to jste studoval v komunismu už, ne? No, tak to určitě, no. No já jsem maturoval v roce 51. V roce 51, no tak to byl začátek. No tak bylo to studium už tím bylo poznamenané asi, ne? Jo, bylo výrazně, no. Ale... Ještě jsme měli pár kantorů, kteří jakž tak přednášeli. Jo. Pokud to bylo třeba staročeština nebo staroslověnština, tak ta celkem byla dost nedotčená a zase mě vůbec nebavila. Jo, to chápu. No a pak už... Ale ještě pár kantorů celkem vykládali docela... Nedali si to úplně usměrnit. No ale tak. Už tam bylo pár těch ideologických. Jistě, taky, že jo, byli tam takový, ale tak ta vysoká škola měla v té době hlavně smysl, že si člověk šel do univerzitky a já jsem dělal diplomovou práci o Čapkovi, ale vlastně jsem dělal celý studia, takže já jsem chodil do univerzitky a ku podivu, bez jakýkoliv cenzury, si člověk mohl půjčovat všecko, přítomnost, Lidové noviny. Takže já jsem leta strávil nad tímhletím prvorepublikovým demokratickým tiskem. Jo, jste žil v jiné republice. Ano, jsem žil v jiné republice. To bylo moc prýma. No. No a vy jste neměl třeba po změně režimu chuť jak si se ujmout aktivně politiky nebo něco takového? Ne, do politiky jsem nikdy nechtěl. Ne. No a nebo že byste vedl obec spisovatelů? Ne, to jsem nechtěl, funkcionář jsem nechtěl nikdy být, ne. Ne? Ne. A proč ne? No to je otrava prostě. Ano? Já jsem chtěl psát vždycky, takže jsem se bránil všemu, co by mě od toho vedlo. No. Vedlo. No ale tak ta doba je zajímavá, nebo z vašeho pohledu by mohla být zajímavá pořád, že jo? Dnešní doba. No? Já myslím, že je zajímavá, každá doba je zajímavá. Že jo? A co se vám na tím je blbější doba, tím je zajímavější. Takže to je pravda. Tato doba není tak zajímavá. To je pravda, že čím je to horší, tím je to jaksi hutnější ano, téma. Ano, jistě. Je to teda krvavě zaplacený, bohužel, ale tak. Jako si z hlediska uměleckého puzení je to... Ano, to ten bolševik byl v tomhle tom podnětnější. To byl ano. Úplný dar teda pro tvorbu. No a co byste tak, kde byste tak dneska hledal nějaký podněty takový, kdybych vás trošku nutil? No ne, tak já hlavně bych dodal, že literatura nebo proza je o lidských vztazích a ty jsou v podstatě trvají i za komunismu, i za demokracii, takže a to všechno ostatně je jenom taková kulisa, ve které se to odehrává.
jaksi pokud by to bylo víc, tak je to chyba, protože ta literatura není o režimech, ale je o lidech, teda, o lidech. Že, o jejich vztazích. No ale do vztahu nám vstoupila spousta inovačních věcí, že jo, máme tu komunikaci, můžete dostat omylem SMSku od milenky nebo jí poslat manželce místo milence, čili do vztahu nám to všechno zasahuje. Manželka dneska se za mě poslouchá tady. Ne, dneska můžete se partneři domluvit, že si budou navzájem sledovat mobilní telefony, kde jsou. No tak to myslím, že neděláme nic takového. Ne, ale že to vstupuje do těch vztahů. No to jistě. No, tak. A tím to dělá vlastně tu oblast ještě pestřejší, protože tam vstoupily ty nové technologie, takže je o čem psát asi pořád, ne? Tak s tímhle nemám zkušenost, takže... Ne? No ale dobře, a teď jste to dopsal a pak mě zajímá ta korekce. Takže jste to odložil třeba na čas a pak jste se k tomu vrátil? No já jsem se k tomu vracel jako průběžně, mockrát a pak, když to bylo hotový, tak zase mockrát, takže... Na kdy byl ten moment, kdy jste si řekl hotovo? Už jsem to nemohl ani vidět. Opravdu, když vám to jako bylo už protivný, jo. No ne, ale tak opravoval jste stylizační věci, nebo i obsahový, dějový? No většinou jsou to korektury čistě stylistický. Mm-hmm. Aby to nebylo, když ten najednou zkrát ten odstavec je užvaněnej, tak proškrtáte. Proškrtáte, jo. A někdy vyškrtáte celou figuru, pač je nesympatická příliš. Jo, tak. Když jste ji měl rád a po čase už člověk uleze na nervy, půjdeš ven, holčičko. A ještě mě zajímá vždycky, a o tom se málo mluví, psal jste třeba taky milostný dopisy? Jako myslím autentický, ale. Určitě. Jo. A dobrý. No tak efekt. Já myslím, že by docela dobrý. No, jo. No ne, tak milostný dopis je taky disciplína vlastně. To není čistá literatura, to je i účelová literatura. Ano, ale tak se čeká, když někdo autor, že to bude mít úroveň. No dopis, to samozřejmě, ale pak se čeká na výsledek taky, že jo. Ano. A tak, to je dokonce nejdůležitější. Ten bych... No ne, tak u spisovatele vašeho formátu bych čekal, že to byla silná zbraň dokonce, jestli jste to neměl zakomponovaný, že hned brzy ze začátku přišel milostný dopis. Tak to už se nepamatuju. Ne? Radši. No ne, tak byla to určitě vaše silná disciplína, nebo silná stránka, ne? Tak já myslím, že moje manželka hleděla, budoucí manželka hleděla na jiné věci, než na dopisy. Opravdu? Jo, je opravdu. To. Na jiný věc? Paní dělá hlavou, že ne. Možná jste si to... No tak, a co říkáte tomu, jak se změnila ta korespondence? Pamatujete, že se napsal dopis, poslal, když to šlo do zahraničí, tak 14 dní? Za 14 dní přišla odpověď. Pokud to vůbec došlo. Pokud to došlo, na tom průhledném papíře, aby byl lehký, aby to nebylo drahý. Ano. Ten papír měl nevýhodu, že byl lehonký, nebylo vidět, co tam je napsáno. A za 14 dní jste dostal odpověď, nebo za 3 neděle, to už jste nevěděl, na co to je ta odpověď. Na dneska. Ta rychlost, ano, no, tak to... všechno ty maily, no to... No ale v tom psaní to taky hraje roli, ne? Nemyslíte? Třeba maily. Maily mají takovou svoji zvláštní kulturu, všim jste si? Vlastně nemají kulturu. Spíše ne, ano. Tam končí oslovení, tam je dobrý den jenom už. Ano, ano, to je pravda. A to mně přijde divný. Vám ne? Píšete maily? No píšu maily, ale ne moc. Ne? Ne. A když píšete, tak píšete ještě klasický oslovení, vážený pane Klímo? Nebo tak jenom dobrý den? To vám neřeknu, asi. Jednou tak, po druhý onak, to jako jak podle to taky komu. Záleží komu, ne? Komu, no říkám podle toho komu. Ale není to pro vás problém, ty korespondence komputerový dneska? Ne, není. Ne? A hledat ve starých mailech umíte? Jo, tam nehledám v tom, proč to hledám. A třeba, a chtěl byste ještě něco napsat takového, co jste doteďka nepsal, jako žánrově myslím? Ne. Ne? Už by to bylo určitě horší, než to, co jsem už napsal. To, i to, no. To je úděl spisovatele vašich kvalit, že tam vždycky hrozí,
že to nejde překonat už, ani autorovi samotný. No ne, tak je to věk už prostě. Máte ještě bratra, no tak to můžete trošku probrat s bratrem. Tak bratr má svoji rodinu, ten už jako, ten už si dělá, co chce, že jo? No dělá, co chce, oni se na něj taky podívají potom. To oni se... Možná mu to i rozvrtají. Oni pak napíšou, že bratr s někým chodí a ta žena si to ověřovat nebude, je to. A tak ta žena je docela chytrá, ta si myslím, že zrovna bude, tohle jo. No prosím vás, pro vás, vy máte jednu věc, ten zájem toho bulváru v rámci těch okolností a druhá věc je, děti slavných rodičů to mají v tomhle těžký, protože se jim pak všude říká v Česku dvakrát, no, ano. Že mají všechno z protekce, přesně protože tady ani nemusíte mít známý rodiče a mají lidi pocit, že to jo, máte tak z protekce. To, ale tak to je takový česká natura, si myslím trošku. No máte na to nějakou odpověď jako? Tak ať si lidi přijdou podívat na muzikál a uznají, jestli je to nějaká protekce nebo ne. No. A tak tož oni asi uznají, ale... Ne, počkejte, oni vám chtějí dát najevo, že oni zpívají taky tak dobře, jako jenom doma. Jo, no, což nemají, mě ale nemusí úplně zajímat a nejsou vidět, že jo. A druhá pravda je, tak takový rodiče vám můžou udělat nějakou protekci, to se taky nedá popřít. Jo, to můžou, ale... Je pravda, že pak tu ostudu na jevišti máte sama. Za první. To zase zapomíná. A za druhý já jsem nikdy nebyla nějak pro, aby mi rodiče nějak vyšlapávali cestu, protože... Tak to můžou udělat tajně, že jo. Jo? Holce to neříkej, zavolí Frantovi a ti vezmou. Ale oni vám můžou dělat protekci, aby vás vzali na školu, můžou vám dělat protekci, aby vás obsadili a na jevišti to všechno tak skončí. Tak dokavať si myslím, že jsem něco z toho zapříčinila já něčím, co třeba trošku umím, tak... No, ale při vystoupení všechna protekce ulítne komínem. Doufám. No to nedoufejte, to je jasný. No ale tak, jako ono se to tak bere, že herec nebo herečka by neměli být moc potetovaný. Neměli by. Protože to pak... Ale za straté době už si myslím, že to není nic jako... A oni vám to když tak zatřou něčím, nějakým tím a bude to vyřešený. No a tak počkejte, jelen, lev a co ještě? Jelen, lev. Na krku mám... křížek, vaštovky. Počkejte, vy říkáte, co máte na krku. To jste viděla v zrcátku akorát, že jo? No, viděla, takže... A není to debilní dělat si něco, co nikdy neuvidíte? No to proto o tom mluvím. Já nechci věci, co uvidím, že jen tak. Tady vidím jelena, vidím lva, super, ale to, co nevidím, mě právě neumrzí nikdy. To si tak jako projdu, mám culík, podívám se do zrcátku, říkám, ježiš, co to tam je. Představte si, že byste to tam neměla, ten křížek, jako nějak by vás to asi netrápilo. To by mě asi nebavilo, ten krk úplně. Jo, vás nudil váš krkem. Jo, tak to chápu, že člověka nudí krk, jak si řekne, já tam něco frčím. Ne, tak já mám ke každému tomu tetování nějaký no, jako vztah. No tak promiňte, já jsem vás přerušil, tak tam máte křížek. Křížek, a měsíček a sluníčko. Jako všechno na krku? No to je, že se podívejte. A že jste si tam nenechal na sluneční hodiny rovnou. Takhle udělal, víš. Jo, ale to je roztomilý. Že je to roztomilý? No máte hezčí krk, že zhrnu než zepředu takhle. No, tak jsem ještě něco frknu a bude... A tak si sem taky dejte něco, jako nebo šipku, že vzadu. To je mola, to mě napadlo, to je dobrý. Ale teďko, víte, co mě napadlo, jo? Ano. Teďko se stane, že třeba jste s partnerem a co když on bude nějak takhle orientovaný výtvarně? Hmm. Tak to budu celá skérovaná. No, nebo může trávit hodiny prohlížením. No, to by mi asi nevadilo. Ne? Ne. No ne, a že o tom se můžou vést diskuze potom. O tom jako, že ten tady máš tu lajnu křivě. No, že se mu to nelíbí, protože dneska už chlapi jsou taky kérovaný, že? A počkejte, tak to jsme měli krk a co ještě? Máme krk. Na zádech mám kytky. No to říkáte, no. Ale jako... A ty taky můžete vidět jo, tady. Jo, prosím vás, kdybyste byla tak... Jo, tadyhle malá kytička taková. Malinký. Ale to je malá kytička. Můžete se trošku víc ještě otočit, protože diváci by to taky chtěli vidět. Otočím. Tady je taková, ale malá kytička. Malá. Tady jsem myslel, že je něco a ne, to je nitka. To je, ano, jo. To je... A tady jsem selek a to je port zase, takže dobrý. No ten mikroport vedle toho jelena to vypadá opravdu jako... Já jsem to říkala, že to je zvláštní, ale tak. No a to je malá ta kytička, čili by zatím pozvolna. Já jdu jenom do těch malých a teďka jsem si nakreslila verlibu, bych chtěla. A ukázala jste na nohu? No takhle jako na stehno. Jakože pluje? No, jakože tak vyplouvá z... No, vynořuje se jako. Třeba, vynořuje se jako, odkud pluje, jako od pasu ona ke koleni? Ona pluje od pasu do půlky stehna. Do půlky stehna. No, půlku stehna si necháte, třeba kdyby potkala někoho ve vodě, tak... No, tak si dopluje k tomu, k dalšímu. No, dobře, a nebude to nevyvážený mít na jedné noze verlivu a druhou necháte holou?
Teď jste mě zaskočil popravdě. Asi jo, asi máte. Takže co bude na druhé noze, to se musí vyřešit. No to vyřešíme hned, no tak... Tak vedliba, ale to se musí hodit k tomu a musí to být nějaký jako něco, co to vyjadřuje. No tak dobře, vedliba vyjadřuje co? Vedliba, já mám ráda vedliby, to asi vyjadřuje. Co hledem na to, že stehna máte jenom dvě, tak bychom na druhý mohli dát další zvíře, který máte ráda. To už vedliba je asi hodně oblíbená. Vedliba, a mně se o ní totiž furt zdá. Vám se zdá o vedliby? Mně se každý den zdá o vedliba. No a tady byste si vzala nějaký léky, můžete si nechat čistou nohu. Ale to není ono. Vám se zdá každý den o vedlibě? Vážně, každý den. Jste si jistá? Je to ta samá vedliba nebo různý vedliby? Různý vedliby. To jsou různý. Dokonce každý... tam byla i kosatka dneska. Dneska se objevila i kosatka? Dneska byla kosatka. Pardon, jenom ve stručnosti ten sen. Spíte, jenom se objeví vedliba? Ne, já je buď fotím pod vodou. Vy je fotíte pod vodou? Já buď fotím a pak se probudím a jsem naštvaná, že ty fotky nemám. Nemáte. Samozřejmě. A nebo jsem někde na nějaký dovolený a koukám z okna a vidím tam vedliby. Všude. Prostě všude. Prosím, a žádný jiný zvíře se tam neobjeví? Ne, no tak na druhý stehna bychom mohli dát to okno na tý dovolený. A to nevím, jak bude teda, ale jako nějak umělecky udělaný. To si nedokážu úplně představit. To okno? No. To může být krásný. Obrostlý květinama. No hlavně horizont. No. Jako taky to je zpestření, že skrz tu nohu jakoby vidět. Ale pak taky se musíme zaměřit na to, jestli to okno bude otevřený nebo zavřený. Pač to může mít hrozně významu, že jo? Jako otevřený jako vstupuju do nové éry života a zavřený jako už mě žádná. Tím se budete zaobírat jenom při tom tetování. No co? Pak už na to nikdy pak nebude tolik to času jenom probírat. Jo, pardon. Pak je to takový, co to tady máš za flek. Za pár let, jo. Ne, ale to, tak to je na vás, že jo? Je to vaše tělo. Tak to si rozhodnete vy, no tak já nevím, já bych teda proti vedlibě, když se vám, druhá možnost je to potápění, no ale jak to byste tam musela si udělat ty brejle, to by bylo divný. To by bylo divný, to se mi úplně nechce. Potápěcký brejle mít na noze, je dost divný. No, to ne, to už je divný, no, to už asi ne. No a tím jako na nohách skončíte? No, pak až se stane něco zásadního v mém životě, tak budu pokračovat. Jo, na to si necháte zbytek těla, na nějaký... života na to a uvidíme. Na nějaký vyjádření. Ano. To je takový, přesně, to je vyjádření, ty moje tetování. Ale to by asi neprošlo. Teďko druhá věc je, jak je to s barvama? Mě trošku popuzuje, že ty barvy jsou, promiňte, ale... Vybedlý? Ne, to nuda, ne, všechno je to stejný. Není, ta kytka je modrá. Já vím, ale to je taková modroučká, slabá. No, prostě to tetování nikdy nemá tak pěkný barvy, no. A ta vedliba by byla barevná právě. Jo. Ta by byla šedivá a kolem by byly takový modrý, jakoby fleky. Šedá není barva. Ne? Ne. Udělejte červenou vedlibu. To bolí. Červená bolí tetovat. Červená bolí? Červená, no ale o tom to je. Tak ono už to bolí samo o sobě, aby mě to bolilo víc, protože tam bude červená, to už nemusím vytržit. A já myslím, že ono to půjde dál, že si člověk natetuje pusu, že se směje třeba. Jako pořád. Jo. Jakože. Jo. No, ale to by se hodilo i k tomuhle povolání možná. K tomu našemu. No to by se hodilo, ale tak je pravda, že je to každýho věc a teď to se hodně dělá. Ono to teda není poprvé, já jsem koukal, že to už se párkrát odehrálo. Že se někdo vytetoval úsměv. Ne, že byly tetovací období, lidi se tetovali. Jo. No, to už párkrát bylo a teď se to vrátilo. Mě to teda zastihlo, protože já vyrůstal na Krtečkovi, mám pocit. Možná se mi to já zdá. Já myslím, že Krteček je jako všegenerační. No tak od toho doby, kdy vzniknul vůbec. Ano. No a teďko jste měla úspěch tadyhle u konkurence v soutěži, že jo? Tady jste hrála v Ohnivém kuřeti, ano, nebo v čem? Ohnivém kuřeti. No to vás baví hrát takhle v seriálu? Mě to strašně baví. Hrozně bych v tom jako chtěla. Co jste hrála v tom kuřeti? Takovou cou... No, rozumím. No, takovou lehkou paní, slečnu, která... Lehčí bývají slečny. Lehká nebyla, ale byla jako, byla taková, to je jedno, prostě tam se všema spala a byla hrozně divná. Se všema spala? Tam, no hlavně s tím juniorem. A bylo tam hodně takových scén milostných? Jako? Byly tam dvě. Dvě, jo. Oni nepatří k nejsilnějším, ty český milostní scény. Jo? Nevím, já na to nekoukám radši, ale... Já jsem se na tady ten díl radši taky nekoukám. Oni většinou to vypadá jako reklama na spodní prádlo. A tady to nebylo. Tady jsme nebyli úplně nahatý. Tady jsme byli jako, že ještě jsme k tomu nedošli. Jo, tak byl náznak jenom. A jsme k tomu. Jo, takhle, no tak to je v pořádku. No, a tak to vás baví taky? Jo. Tak... Takže vy byste hrála a zpívala
A hrála a zpívala. A v rámci svýho entuziasmu mladického, co by to šlo? No tak vy děláte Sněhovou královnu, nebo co? Sněhová královna, Kapka medu pro Verunku a Alenka v kraji zázraků. No tak to máte dost. Muzikálu. A ještě je Skleněný prkno v semaforu. A Skleněný prkno, tak to máte dost, ne? No, jako jo. No a teď, když jste tady soutěžila, tak to pro vás mělo taky pozitivní dopad, ne? No rozhodně to jako pro mě bylo neuvěřitelná zkušenost. Zkušenost. Bylo těžký, cena. Ne? Bylo to náročný, ale stalo to za to, rozhodně. No. No tak možná některý usoudějí už teďko, že to není jenom protekce, když vás mají možnost vidět v divadle. No já doufám. Já doufám. No a aspoň. Jenom tak mezi náma, jak to vypadá doma teda perspektivně? Mezi náma to vypadá doma dobře. Jo. Máma je spokojená se svým Italem. Ten vám leze na nervy. Já ho znám. Jo, takhle. Já ho znám jako od 3 let třeba už. Jo, on takhle tam byl, ale byl to jako... Ne. No ne, tak ten vám nevadí a ten ta tatínka vám vadí, že jo? No tak... No já vím, já... Já nemůžu být prostá na kameru. Ne. No mohla byste, aby bychom pak museli vystřínout, ale... No to nechceme. Ne, to takže, ne, no, tak ale to tak... se tak všemele, no tak... Mně to je jedno, ať si jsou s kým chcou, ale chtějí, pardon, ale ať jsou šťastný, že jo, hlavně. Ne, to je pravda. To je pravda, no tam je vždycky zajímavý, že samozřejmě ta inklinace s matce má trošku logiku, proto máte možná větší pochopení, možná zase. Já jsem zase tatínková očička, podle mě. Ale vy jste byla asi rozmazlovaná že očička, to, že to je takový to rozmazlovaná, ne? Oni ne. Nebyli doma nikdy. Jsem měla chůvy. No a chůva někdy lepší než rodiče. No, jo, byli skvělý, ale... Šlechta nechávala děti vychovávat většinou chůvama. A jak to dopadlo, že jo? No, o některý šlechtě nemůžete říct, je špatný, jo. No a vy jste měla špatnou chůvu. Já jsem měla skvělý chůvy. No tak vidíte. Skvělý, oni byli teda přísný. Chůva musí být přísná. Ale byli skvělý. Že dobrá chůva, jak je přísná. Tak je přísná, ano. No. Jo. A co bylo, a prosím vás, kolik let jste jí měla? Já jsem jí měla od narození tu první do 7 let. Do 7 let. A pak druhá byla od 8 do 9 a třetí byla od 9 do 13. A čím byla přísná? Musela jsem hrát na klavír. To se vám zdá jako přísná. Já jsem to nesnášela, to se neumíte představit. A to je jediný, co od vás chtěla? Ne, tak uklízet, takhle. Ne, tak jako normální věci, co jako rodiče chtějí po dětech. No. Plus někdy, když se nechtělo hrát na klavír, tak byl se kec mazec. No ale tak to je půvab tak kůvy, to prostě že je, no. Ona bývá od rány, protože ona se s tím nepáře na druhou. Tak není to i dítě, že? Tak co by se s tím párala? No ne, tak některý děti vzpomínají na chůvu víc než na rodiče. Já jí, jako pro mě byly všechny tady ty tři, které jsem jmenovala, naprosto skvělý a no, vzpomínám na ně velmi. No, tak vidíte. To jsem měla jako šlechtickou výchovu trošku. No, ne. Ne? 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 Jako proč jsme sbírali brambory a chodili sbírali jsme nebo kradli? Jako... My jsme... Sbírali brambory, já bych to dále rozebírala a tak různě. My jsme furt jako s tou první teda, s tou jsme furt někde trajdali po venku a furt jsme někde jezdili na kole, takže to nebylo úplně jako, že by byla peřinka, hedvábí a takhle. Ne, to není ta chůva, ani tu šlechtu nevychovávala v peřinkách, byla většinou žena ze dvora a ta ty děti honila a večer je přivedla rodičům, jestli s ním pohráli, jestli si lehnou. Třeba to mám zkreslený z těch pohádek, že jo, tam jsou takový ty chůvy, který... A pak my jsme tady měli takový dějepis, který byl zavádějící, nebo dějiny a historii, že jsme si vysvětlovali v rámci komunistické ideologie, jak to všechno je, a chůva je jeden ze zničených pojmů. Že to měli ty bohatý a no, ano. Že ji vykořisťovali a ona těm dětem jako, že musela, protože jinak by ji vyhodila, a to tak nebylo nikdy. No ale tak na chůvy vzpomínáte ráda, vidíte, že ano. Se to osvědčilo, čili rozumě. Možná budete mít sama chůvu, až budete mít děti. Uvidíme. Podle toho, co budu mít za práci. No, ale tak ten do 2000, jo? Hmm. A podle čeho se to posuzuje, jestli má nožky v pořádku, nebo? No, taky tam samozřejmě záleží nějaký estetický vzhled. No a no, tak jestli mu nechybí třeba ty kadýlko, nebo jestli... No tak dobře, tak vy si ho takhle vezmete a no. Teď mě to znalecky ukažte teda. Jak si ho mám prohlídnout já? Takhle dejme tomu, jsme na burze, já ho takhle vezmu, jak ho máte vy. No. No a teďko, kouknu se, ty kadýlka má dvě, takže dobrý. Když bude mít jedno slevo. No, to už potom záleží na komunikaci s tím prodavačem. Jo, no ne, můžu říct, má jedno tykadlo, víš to. No, takže. No, teď dál krunýř. Krunýř, bez poškození. Bez poškození. No, jak poznám poškození, že budeme mít škrábance?
Tak, nebo nějak prostě, když se třeba při svleku nějak deformoval. Při svleku? Oni se svlíkají jak pavouci třeba. Jako je když často. Postupně jak rostou, tak... Jo, oni se pořád svlíkají ze starých oblečení jako do nových. Tak, přesně tak. Takže dobře, a když bude poškrábaný teď, tak při dalším svleku si dá pěkný oblečení. Ano, ano. No, takže naopak to tak nevadí, dokud není úplně dokud převlíkaný. A pak tak. Už se přestane převlíkat. Ano. Tohle už má definitivní. Tohle už je definitivní. No, tak to má v pěkném stavu. Má to v pěkném stavu. No, a teď já bych se ho otočil teda ještě, co vy ne? No, tohleto. Víš, no. Ten to má tady. Nožičky v pořádku. No já, vy jste to řekl tak rychle, jak to víte tak rychle, že má, počkejte, 2, 4, 6, jo? No. No a ty bodla, ty nemusíme prohlížet. To nemusíme. Ale škrábalo to. Mhm. Je to zná. Nemůžu něco chytit? Nemůžete. No můžu, ale uklidňujete mě. No a takže se podívám na tohle, to má v pořádku, no takže jako tenhle je nepoškozený. Tenhle nepoškozený. Jsou nějaký skrytý vady u nich nebo něco? Skrytý vady? No ne, že třeba kulhá, tohle na ně nekulhá. On když má 6 nohou, tak ani kulhat nemůže, ne? No. On tu jednu klidně táhne a jede dál, ne? Už je tak. No tak další. Tohle. Tohle. Tohle je z Afriky, šváb. Krásnej. To jste koupil nebo? Koupil, ano. Ano. Jo. Kolik stojí tenhle? Jo, tenhle krásný. Podívejte, Anička. To je vážně krásný. No. No, prostě lidi si myslí, že šváb je škaredý zvířátko, ale ty tropičtí šváb je, no ale tak já jsem takový... To je docela hezký zbarvení, no. Takže... Ne, ale takovýhle jsem zase neviděl nikdy takhle jako no, někde doma. To... Do doma ne, no. No, to kdyby tam byly takovýhle, tak mu to člověku tak nevadilo, že jo? No, protože by se mohl tvářit, že to je součást výzdoby, no. Ale, no, my jsme to tady hodili po bytě. To se teď dělá všude. No a tenhle třeba. Co to je? Tenhle z Malajzie. Taky nemá bohužel český název, takže... A vy ho máte doma tohle? Mám ho doma, ano. No a teďko, kolika on se dožije let? Tam je to zase různý, závisí to na více faktorech. No a tak... A tenhle ten... Tak 2 roky. No a když ho kupujete, tak vy jak poznáte, jak je starý? Podle velikosti? Podle velikosti. Jo. Odhadem. Není to přesně, ale odhadem. A on vydrží 2 roky jenom? A kolik stojí teda? Dvouletej? Teda dvouleťák? Tenhle ten je z těch taky z těch drahších. Já nevím, 200. No tak to 100 ročně na něj jako. Tady právě vidíte toho, ten zelený, to je dospělej a tady kolem dokola to jsou ještě nedospělí, to jsou mladí. To jsou mladí od toho zelený? A oni se takhle změní? Ano. A to je vlastně taky to, co vy můžete teda pozorovat, jak se mění? Taky, ano. I s partnerkou? Raději sám. A ona dělá taky? Prosím. Vy raději sám, jo? A ona taky se nějak zajímá o brouky, co vás poznala? Ne. Nezajímá. Ona to jenom snáší. Tak. To ale hodná. Je tolerantní, ano. Jak dlouho jste spolu? Nějaký pátek už to bude, no. Jo? 6 let, no. 6 let, no tak to už je dobrý. Tak, tohleto, to vypadá jako tam ty mladý. No, akorát má jinačí tu kresbu, no. Tohle jste z Indie. A to se všechno na té burze dá sehnat? Ano, všechno na to bude se sehnat. A... No a tam, tak tam na té burze jsou nejenom brouci, tam jsou všechny zvířata, ne? Ano, tam je všechno. Je to teroristická burza, takže od cvrčku po papoušky třeba. Na ten cvrček, to je ale zkázaný, že máte doma potom, když vám uteče. Ano. My měli takhle utečenýho cvrčka. To je na zblázení. A vždycky jsme si mysleli, že už máme pokoj a za chvíli cvrk, cvrk zase. Jako ještě v tom je posměch potom takovej. Jako toho jste měl smysl, jako, že... jako taky v chobu, vám utekl z chobu, nebo na co jste měl cvrčka? Ne, nám utek z nějakého nábytku, který jsme koupili. Jo, takhle. To nám pak vysvětlili, že to je celá várka plná cvrčků. Koupili od někud nábytek, přivezli nějaký desky na nábytek nebo co, a tam byli cvrčci v nějakých dřevotřískách nebo co. Ne? A jak se zbavit cvrčka, nemáte na to něco? Cvrčky nechovám, takže nevím, ale určitě taky nějaký repelent asi. No vy máte na všechno repelent. Takový je to takové v tom. Nejúčinnější. No, no a když bych ho chtěl chytit živýho? No tak ho můžete samozřejmě chytit živýho, když ho najdete. No když ho najdu. No. No a jak by ho měl hledat podle vás cvrčka? No podle toho zvuku. Jo, že bych na něj cvrkal zpátky nebo co? No já jsem chodil podle zvuku, že jo. No. No.
A on pak přestal cvrkat, když jsem se přiblížil. Musíte být trpělivý a čekat dál. No on je taky malý, jako. Je. No. Takže když jako hůř vidíte, tak slyšíte jenom cvrkání, ale on vám cvrká skoro na ksichtě a vy furt nevidíte, kde je. Až je tam tma někde za Almarou, že jo. A on se, kolika se dožívá cvrček? Cvrček to bude taky nějak kolem těch 2 let max. No to tak bylo, no. Jsme s ním procvrkali asi 2,5 roku. Pak si na to už zvyknete a on to nechá, no. Pořídíte dalšího a můžete pokračovat. Dalšího. A je takový něco, co byste doporučil třeba pro děti na hraní tady z těch? Pro děti asi úplně ne, no. Tenhle ten šváb s těma nožičkama, to není dobrý, protože ten škrábe. Hmm. A třeba, když je máte také tam doma, nedělají vám v noci kraválek trošku? No právě z toho důvodu mám v té vedlejší místnosti, no. No ale to stejně slyšíte, když jich tam, kolik jich tam máte? Stovky. Vy tam máte stovky? Hmm. No, tak to bude slyšet, jak se tam takhle hrabošej, ne? No, jako, jde to slyšet, ale není to zase tak hrozný, no. To si potom zvyknete a... Vy jste rád, že jako jsou živí a zdraví? Tak, přesně tak. Jsou doma, dostali jablíčko. Tak. No, kolik takých asi je? To se nedá spočítat vůbec. Jak to? Jako tak hodně jich je? Čili to budou třeba 1000 brouků? Tak. A ví to hygienik? No ne, kdyby vám to asi ne. Bylo špatně, nebo jste odjel někam a oni vyrazili do baráku. No, to všechno zabezpečený. Všechno zabezpečený? Repelentem. Repelentem. Nebo jak je to zabezpečený? Tak jsou takové vychytávky, že... No tak řekněte. Můžete ten box třeba po obvodu toho plastikového boxu třeba namazat nějakou vazelínou, aby přesto nemohli. Čili oni tam... No, jsou zase... Mazej zpátky do boxu a... Jsou druhy, které jsou schopní prostě lézt po plastu a po skle a jsou druhy, které to neumí. Ty druhy, které to neumí, tak těm se to nedělá pochopitelně a ty, které to umí, tak se jim to namáže. Jo, čili oni se tam kloužou a pak spadne vysílený zpátky. No, spíš jsou přesto nedostanou. No a nežerou se vám tam některý druhý navzájem s některým? Ne, každý je zvlášť. Jo. Hmm. A prosím vás, kam až s tím chcete jít? Jako velký to chcete vybudovat? Já myslím, že už ten strop, no, to už stačí. Jo. No. Jednak z časového hlediska, co se týče nějaké okrmení a obstarávání. No kolik toho spotřebujete večer, když to tam jdete krmit ten pokoj? Jako toho krmení, kolik spotřebuju večer? Tak oni toho málo, moc nesežerou, ne? No, já nevím, tak 4 kila jablek, nějaké suché pečivo. Vy tam máte brouků, že musíte dát 4 kila jablek? No. A ještě chleba k tomu dáváte? No. Čili to, jak když mají do prase, vy máte brouky? Tak, asi tak. Hojí to všechno a ráno nic, jo? Ráno nic, no. Ježi, já myslím, že tam hodíte jedno jablko, mějte se. Ne. 4 kila jablek každý den? Ne, každý den ne. Ne? Jednou týdně. No dobře, no. A ty jablka jedete furt jako? No, to je takový zdroj tekutin, takže v pohodě. Jo, a třeba když je nemocný. To se nějak jakoby nepoznal. Takhle. Nás. Jako nemocný myslíte jako... Že mu třeba má angínu, že má teplotu, nebo... no, to se u nich nejde to. Ne, tak no to jsem si říkal, teď to není problém na to šlápnout. Není, no. A to je prosím vás normální byt jako v běžný výstavbě občanský? Ano. To je to někde na kraji vesnice, jako, nebo to, ne. Je to spíš ke kraji, no. Kraj no spíš ke kraji, jako. No. A lidi v okolí vědí, že máte takhle tam broučky? Vědí. A bydlí tam někdo ještě? V tom domě? No. Ještě spolubydlící přes chodbu, no. A on má taky nějaký zvířata? Nemá. No, co jich má ty vaše, ne? To taky moc nemusí právě. A oni se vám množejí, ne, některý? Všichni se množejí. Všichni se množejí.